Zdravím vás, přátelé, a vítám vás u dalšího Entry Point postřehu. Dneska to bude postřeh týkající se tématu toho, co se děje v Izraeli a v Gaze. Měl bych asi říct na úvod, že Entry Point postřehy jsou prostě postřehy, kterých si všimnu v životě a myslím si, že bych si měl sám o ně podělit, protože když se na člověk zamyslí, tak mu můžou poskytnout určitý informace, které může nebo nemusí použít ve svém životě. Pokud by vás zajímalo víc po Entry Pointu a další postřehy, tak si podívejte na videa, jsou všechny na mém YouTubeovém profilu Entry Point Akademie, anebo přímo na stránkách entrypointakademie.org a všechny odkazy samozřejmě najdete v popisu tohle videa. Takže čeho se ten postřeh týká? Je to vlastně postřeh, který jsem už objevil v roce 2014 a napsal jsem o něm blog. Znovu ten odkaz na ten blog bude také v komentáři tohoto videa. A napsal jsem ho v době, kdy došlo k postřílení redakce humoristického časopisu Charlie Hebdo. Bylo to v té době, kdy celý svět byl zaplavený sloganem Je suis Charlie. A bylo to na základě toho, že v tom časopisu otiskli karikatury na téma islámu. A proto museli v očích těchto islámských extremistů zemřít. A stejně tak to bylo, myslím, že tenkrát ještě s těma dánskýma karikaturama, tam dokonce někdo i bojkotoval Dánsko, ne, pak se... A vždycky k tomuhle, když takhle někdo udělá ty karikatury, takže v muslimském světě jsou obří protesty. Určitě jste taky zaznamenali, když třeba někdo ve světě zapálí Korán, tak okamžitě obří protesty, ale fakt jako to jsou 100 000 lidí, jdou v tom světě protestovat proti takovému chování těch nevěřících, že jako dehonestují tu jejich knihu. Třeba z mýho pohledu, já jsem si říkal, ty jsou hodně senzitivní a opravdu furt sledujou, jestli náhodou někdo jenom trošičku nedělá něco proti té jejich víře, aby okamžitě formou jako fakt velkých protestů mohli mu říct, ne, takhle nemůžeš pokračovat. No a co mě překvapilo, a překvapilo mě to právě po tom, co jsem viděl, co ten Hamas dělal v tom Izraeli, tak já bych čekal. A čekal bych to vždycky, když dojde ve jménu Aláha nebo islámu k nějakému takovému zabíjení lidí, tak bych vždycky čekal, že po celém světě a dneska, v dnešní době, po tom, co se tam stalo úplně jako nejvíc, že to budou desítky milionů protestujících muslimů v ulicích, který sdělujou nám všem nemuslimům, že tohle, co jsme viděli, že to není islám, že islám je mírumilovné náboženství a že tyhle ty lidi jenom ten islám zneužili a vůbec ho nereprezentujou a že nikdy není ani náznakem v tom Koránu daný, že takovýhle chování by ten Aláh mohl chválit a mohlo se mu líbit. No ale to se vůbec neděje. No a proč je to pro mě svým způsobem hrozivý tohleto mlčení? Protože opravdu za těch 9 let jsem nikdy žádnou takovouhle velký protest proti sebevražedným útokům a zabíjením a takovému zvířecímu chování jsem nikdy neviděl jediný protest za těch 9 let. Samozřejmě, když to občas takhle se s někým o tom bavím, tak mi vždycky řeknu, no ale Jirko, já jsem slyšel, že tamhle ten imám řekl, že je špatně. Ne, já se teď nebavím o jednotlivcích. Chci jako vidět ty stejné čísla, které jsou schopný vyjít do ulic, protože někde v zemích, kde nikdy nebyli a nikdy ani nebudou ty lidi, tam někdo tě zapálí Korán a ty lidi to ani neviděli, jenom si to doslechli vzdáleně, tak kvůli tomu jsou schopní protestovat, ale kvůli něčemu takovému zvířecímu, jako co jsme viděli v tom Izraeli, tak ticho po pěšině, naopak, ještě vyjdou ven do ulic ti, kteří to vlastně nepřímo podporujou a schvalujou. No to je úplně šílený. A teď proč je to šílený? Když si představí takovou křivku, tak si představte, že tady jsou ti, co ve jménu Aláha zabíjejí. A tady jsou ti mírumilovní. A ty mírumilovní 100% z těch necelých 2 miliard mírumilovných je úplně nejvíc. To je úplně jasný. No a tady, a tak křivka jde dolů. Takže logicky třeba ti, co jsou ochotní sebe a ostatní zabíjet, tak těch jsou třeba v desítkách tisíc.
ti, co jsou schopní veřejně jít a nepřímo tyhle lidi podporovat, jsme teď viděli v pátek, jak byl ten den hněvu, tak těch je třeba, ty jsou ve stovkách tisíců. A teď otázkou je, když tady jsou ty míromluvní, kteří když si zapli tu televizi a odsoudili to, tady jsou ti, co zabíjejí, tak někde mezi je ještě množství muslimů, kteří, když se na to podívali, tak si řekli, tyjo, to je pecka, co ten Hamas udělal. To je dobře, že jim to nandali těm Izraelcům. No tak 100% jich bude víc než těch 10 000, kteří jsou schopní jít zabít. Rozhodně jich bude víc než ty 100 000, kteří jsou schopní jít do ulic, zorganizovat se a nepřímo to podpořit. No ale teď jsou to jako jednotky milionů, nebo to jsou desítky milionů, nebo to jsou stovky milionů. No a právě pro mě ten ukazatel, kolik je těch, kteří to v tichosti schvalujou a jsou rádi, když asi Židi nebo nemuslimové umírají. No tak pro mě ten ukazatel, kolik jich je zároveň podle toho, že si udělám ten obrázek, kolik je těch, kterým se to tak hnusí a příčí s tím jejich vyznáním, že jsou ochotní jít ven na tu ulici. No a vzhledem k tomu, že jsem žádný ty demonstrace a protesty vůbec nikdy neviděl od toho roku 2014, v takovém rozsahu, jaký jsou protesty ohledně úplných kravin, který vlastně to náboženství vůbec nenapadají, no tak mám plnou obavu, jestli to nejsou jako, fakt jako obří čísla. Třeba 60% těch lidí. No takže takový postřeh, není moc pozitivní a já bych se hrozně chtěl plést. Já bych si chtěl plést v tom, že to tak vůbec není. Že to je úplně jinak. Ale bohužel z toho, co vidím kolem sebe, tak mi to spíš všechno přesvědčuje v tom, že to tak je. No by mě celkem zajímal váš názor, co si o tom myslíte. Protože já si třeba nebudu představit, kdybych si teď vzal samopal a vyrazil jsem střílet na Slovensko a křičel bych, že to dělám ve jménu názoru nás všech Čechů, protože my Češi nemáme rádi Slováky, no tak jsem přesvědčený, že druhý den by v České republice strašně moc Čechů prostě vydávalo veřejně najevo, že prostě se nestotožňují s názorem, že ten bláznivý Dvořák s červenýma brýlema říkal, že Češi nemají rádi Slováky a dělal takovýhle strašný zvěrstva na tom Slovensku. A že by naopak se ještě jako místo toho, aby byly miliony Čechů v ulicích a vyjadřovali názor, že prostě ty Slováky mají rádi, tak místo toho by ještě ty Slováci viděli, že tady jsou jako na náměstíčkách desítky stoupenců, kteří říkají, nám se nelíbí, jak toho Jirku jste postřelili. To prostě takhle se nemůžete chovat někomu, kdo je Čech. No úplně jako šílený. To je šílený. No takže by mě zajímal váš názor, protože mi to přijde, že to přece není normální, že vůbec nikde masově muslimové neprotestují a nedistancují se, nepálí vlajky Hamásu. Protože přece tohleto přece musel úplně jako, to je úplně přece šílený. Tak, to je za mě vše, takže podívejte se na stránky, na ty odkazy, co jsou v komentáři tohoto videa a brzy zase u dalšího postřehu. Ahoj.